Proklíbám dámy, poklona pánové. Je tady další díl Ušáku a jsem rád, že se u něj znova scházíme. Nebudu dlouho zdržovat. Jdeme na to. Taky vím, že třeba jakoby čím to bylo, nebo myslím si, čím to bylo, protože já jsem třeba na to i měla Instagram, mi říkala, že prostě jsem měla skvělou sezonu, že jako fakt jsem hrála dobře, že byla určitě lepší jak on. Ale prostě když to v sobě nemáte, když si nevěříte, že prostě jste nejlepší, takhle vás ani nikdo jiný neuvidí. No popravdě nejdřív si nás všimla Slavie, prej jsem se doslechla potom, ale tatínek byl Spartan, takže nám to zatajil. A potom se ozvala Spartano. Tak jako vždycky, i dneska bude jako první k vidění domácí úkol, tedy krátké video, které pro vás připravil host, který už sedí v mém červeném křesle. Zdravím všechny do pořadu Ušák. Dostala jsem domácí úkol udělat video. Jsem se rozhodla udělat video někde, kde to mám nejradši. To je v přírodě, na procházce s naším pejskem, Fletkou Retrievem, Mersínkou. A mějte se hezky. No jo, to byla pusina. Mějte se hezky, užijte si pořád. Ahoj. Můj dnešní host Irena Martinková. Ahoj, Ireno. Ahoj. Jak jsme viděli v domácím úkolu, tak ty patříš k milovníkům psů? Mám ráda. Mám ráda jak všechny zvířata, jak psy, kočky, tak i spoustu dalších. No. A jak to vypadá, když jdeš se psem? Jestli je to jenom na procházku, nebo jdete i běhat? Zajímá mě, kdo koho utahá. Tak momentálně já toho našeho pejska, tu naši princeznu. No. Nechce se jí běhat? No, moc ne. No já se ptám i proto, protože ty, když si hrála ať už za Spartu, ať už za reprezentaci, tak se o tobě vždycky mluvilo, že jedna z těch hlavních předností je fyzická kondice. Platí to pořád? Ráda bych řekla, že jo, ale samozřejmě já mám ty parametry na sebe jako přísný, takže už samozřejmě netrénuju tolik jako dřív, takže už to není takový. Ale dovedu si představit, že si občas zaběhat jdeš? Jo, mám ráda pořád sport, pořád a mám syna 6letýho, takže to se točí furt pořád kolem sportu. Furt něco děláme spolu. A vidíš u syna nějakou afinitu k fotbalu? Protože ty jsi odehrál za reprezentaci, myslím, 72 zápasů. Tak nějak. Snad 17 let ve Spartě dohromady? To víc. Protože v 2001 jsem vlastně poprvé přišla a skončila jsem oficiálně až vlastně v roce 2022. Takže to je 21 let. Tak to už je něco nakopaných balónů. A proto se ptám, jestli kluk to v sobě má tohle. Má. Určitě jakože po mně i po partnerovi, po tatínkovi, sportovec, takže a teď, jak právě bylo mistrovství světa, co jsme právě koukali, tak toho chytlo úplně moc. Tak jako musím říct, že to ovlivní tak děti, že je to hezký. No, ale teď je otázka, spousta rodičů si tak trošku promítá ty svoje představy a sny do dětí. A ty máš výhodu, že jsi opravdu dosáhla velkých úspěchů jako fotbalistka. Takže na to můžeš koukat trošku klidněji, že to není takový, jo, já bych chtěla, aby ten můj kluk kopal ligu, aby reprezentoval, aby vydělal peníze. No, já nevím, jestli to není na škodu, ale já právě to vůbec nemám. A naopak bych chtěla, aby ten sport dělal jako hobby. Ale aby šel do ligy, aby měl takovýhle, jakoby, vím, jak je to náročný, vím, co se děje potom, když se skončí, takže přece jenom ty zkušenosti, úplně bych to nechtěla, aby byl profi sportovec, no. Ale samozřejmě, když si to vybere, je to jeho volba, já ho v tom budu maximálně podporovat a dělat cokoliv, to jako je to jeho. Ty jsi měla jednu ohromnou výhodu, když jsi začínala a vlastně po celou dobu kariéry, protože jsi dvojčat a obě jste byli fakt moc šikovný fotbalistky. Takže ty jsi měla pořád s kým si kopat. Měla jsem pořád a nebyli jsme jenom dvě, my jsme měli ještě kámoše dva a to vlastně průběh od 6 třeba do 12, 13 let jsme furt byli na hřišti, takže to bylo fajn. No a se sestrou to byl takový hnací motor, no, protože každý chce, že jo, vyhrávat, takže když se něco povedlo sestře, tak já to taky dokážu. Takže a navzájem jsme se takhle popoháněli, až to dopadlo takhle. No. No, ale tvoje o minutu mladší dvojče? Přesně tak. Tak co jsem tak zjišťoval, tak je poněkud, nebo na hřišti byla poněkud výbušnější, taková, řekl bych, víc emotivní. Ty jsi klidná i v civilu?
Já si myslím, že jo, že jsem klidná, no. Jako jsme tak úplně rozdílné, no, black and white v tomhle tom určitě. V té zima minuta jenom. Minuta, no, ale tak no, minuta prostě nic neznamená. Já si myslím, že to tak mělo být, no. Každá máme něco a krásně se doplňujeme. A v tomhle teda taky, no. Já myslím, že rodiče z vás museli mít radost, hlavně ve chvíli, kdy dojde třeba k vyhlašování fotbalistky roku. A Lucie skončí první, ty jsi třetí. A ty jsi často byla v desítce mezi nejlepšími fotbalistkami. Tak je vidět, že to, že jste si vybrali fotbal, byla ta nejlepší volba, co jste mohli udělat. To nemůžu říct, nic jiného jsem neskusila. Ale ta láska k fotbalu tam byla veliká, proto jsme tam zůstali takhle dlouho a proto no, vždycky jsem skončila za ségrou. No, nikdy jsem nebyla fotbalistka roku. Vždycky to bylo druhý, třetí a pak třeba čtvrtý. Ne? A třeba budeš matka roku. Ale taky vím, že třeba jakoby čím to bylo, nebo myslím si, čím to bylo, protože já jsem třeba na to i měla, ségra mi říkala, že prostě jsem měla skvělou sezónu, že jako fakt jsem hrála dobře, že jsem byla určitě lepší jak ona. Ale prostě když to v sobě nemáte, když si nevěříte, že prostě jste nejlepší, tak takhle vás ani nikdo jiný neuvidí. To je jako zajímavý. Je to tak, podle mě. No. A ségra tohle měla? A to měla, no. Ta je nejlepší. A to se nedá odkoukat, naučit se? Musíte mít vedle sebe ty typy lidí, kteří jako vám rozumí a kteří vás jako nějakým způsobem podporují. No. Já si myslím, že tohle v sobě přesně mám. To, že podporuju druhý. No a ségra toho využívala trošičku, podle mě. Ale já si myslím, že je prostě jako fakt jako dobrá. Takže to tak je, no. Na druhou stranu zase ty máš primát, který taky hned tak někdo nemá, nejhezčí fotbalistka Sparty, co si pamatuju. Krása je pomývá, takže, ale strašně to potěší, to určitě, jakože moc. Jak dlouho se hrálo za tebe s klukama? Oficiálně soutěže žákovský a tak. My jsme hráli do 13, do 14 let s klukama, pak jsme přišli vlastně do druhé ligy, do Přeměřic nad Jizerou. Takže takhle, no a za mě to bylo úplně nejlepší, co jsme mohli udělat, že jsme vlastně hráli úplně nejdýl s klukama, měli jsme na teda fyzicky a mentálně nevadilo nám to, že hrajeme s klukama. Potom už trošičku jo, protože trošičku už potom ke konci si pamatuju, že to bylo maličko nepříjemný. Šatna, že jo, bylo to takový prostě takový jiný, no. Ale jsem strašně šťastná za to, protože ty kluci jsou úplně někde jinde v těchto letech a posouvají vás dál, no. A to, že jsme se rozhodli jít do druhé ligy potom, za mě to bylo taky dobré rozhodnutí, protože než bejt na lavici někde v první lize, tak jsme šli do druhé, tam jsme si odehráli rok, myslím, že rok jenom, a pak jsme šli vlastně do Sparty, no. Když jsou kluci kolem 13-14, tak už to fakt musí být pro holku těžký se konfrontovat přímo. Protože už rostou svaly, už rostou pousy, kluci začínají mutovat a strašně neradí s holkou cokoliv prohrajou. Že? No, to si myslím, že byl ten největší jako problém. No. Tato jako velká rivalita v tomhle tom. Nebo já u mě. To znamená, že když jsi šla do přímého kontaktu s klukem souboj o balón, tak už jsi musela být opatrnější, protože jsi věděla, že přitlačí. Já už si to nepamatuju, ale já si myslím, že jsem jako v tomhle nikdy strach neměla. To jako v podstatě bylo jako jedno. A možná i to mi potom dodalo odvahu právě v těch ženách, protože já jsem se žádného souboje jako nebála. Je vidět, že nakonec tě to tohle období připravilo velmi dobře. Šla jsi do druhé ligy, do Předměřic. A kdy jsi tě všimla Sparta, nebo jak jsi tě všimla? No popravdě nejdřív si nás všimla Slavie, prej jsem se doslechla potom, ale tatínek byl Spartan, takže nám to zatajil. A potom ozvala Sparta, no, s tím, že já jsem byla jako hned rozhodnutá, že chci jít do Sparty. No. Že to pro mě bylo jako nejvíc. A musela si řešit teda co škola a jaký dojíždění a tyhle věci? No, vlastně když jsme šli na střední, tak jsme... Tak nás ještě před tou střední devátý vozil táta, brácha, vlastně celá rodina i teta na tréninky na Spartu a potom jsme začali chodit do školy na střední. Byla obchodní akademie Horčovická, jsme tam měli i tréninky ranní dvakrát týdně, bylo taky docela náročný. No a plus potom odpoledne po škole hned na tréninky na Spartu, no. S tím, že jsme jezdili domů
do Přerova nad Labem, jsme nebyli pražský, že maminka nás tady nechtěla nechat. My jsme nezvlčili. Chtěla nás mít pod kontrolou, myslím si, že to byl dobrý tah od ní. No a tak jsme takhle jako dřeli, no. Nebylo to vůbec jednoduché. Jak se lišily třeba tréninkové dávky ve druhé lize tehdy a ve Spartě? Ty tréninkové dávky, já si myslím, že v té druhé lize my jsme měli dobrý. Já jsem přišla do Sparty absolutně fyzicky připravena. My jsme vždycky se Segrou jako běhali na těch předních, vždycky. Takže i když jsme byli mladí, i když jsme byli starí, takže, nebo se zkušeností. Zkušenější, no. Přesně. Takže po té stránce jako dobrý, ale ta rychlost toho zpracovat, dát a celkově ten pohyb na tom hřišti v tom kolektivu, se nedalo srovnat. No, to bylo jako rychlejší, to byl skok velký. Ale samozřejmě dobře se zvyká, že jsi členka jednoho ze dvou nejlepších týmů v republice. Nejlepšího. Samozřejmě, to bych ani nečekal cokoliv jiného, ale spíš to myslím tak, že jestli třeba českému fotbalu neškodilo a neškodí, že ty těžké zápasy jste hráli vlastně jenom se Sláví a jinak jste vyhrávali 10-0, 9-1, že to vlastně tak úplně neposouvá dopředu. Přesně tak, no, ta konkurence tady nebyla, nebo ani pořád není na takový úrovni, jaký by měla být, na jaký by měla být ta úroveň. Ale zlepšuje se to, no, a chybí to, určitě to chybí, proto se ta soutěž udělala jinak, aby těch těžkých zápasů bylo víc, to si myslím, že byl dobrý krok. Ono to samozřejmě také souvisí s tím, že na ženský fotbal se ještě třeba nevydává tolik peněz, předpokládám, že se to nedá srovnat s mužským, logicky, a možná, že ještě pořád ve společnosti převládá názor, holky fotbal, no, tak ať se baví, ale co to je, jo, ať se radši učí, ať chodí do školy. No, já jsem se s tím strašně dlouho nesetkala, ale pamatuju si právě, když mi viděli 15, 16, tak to bylo jako, tak to bylo hodně, hodně často. No. Tak ani ti to nedá takový sebevědomí, pak ani to nechceš jako šířit dál, vlastně, že hraješ fotbal, že jsi fotbalistka, a přitom je být na co pyšnej. Ale tak to je, no. Doba se mění, no. Neměla jsem na to takovou odvahu, abych se s nima konfrontovala a vysvětlovala. To mě nestovalo. A mi to nestojí teď za to. Když má někdo takový názor, tak... Ale je vidět, že časy se opravdu mění, protože dneska, když se podívám na mistrovství světa, na mistrovství Evropy, plný stadiony, opravdu hezký fotbal, hezky se na to kouká. A zároveň je vidět, že i český nároďák začíná pomaličku stoupat pod vedením Karla Rady. Neříkáš si, sakra, že já jsem se narodila o 20 let později? To víš, že mě to napadne, jakože určitě, ale tak ten vývoj je takový automatický. Před náma taky byly holky, který vlastně to dělali úplně jako koníček. Neměli za to takový peníze, jako já už jsem se tím mohla živit jako profi. Takže to beru tak, jak to je. A s tím, že holky s nástupem Karla Rady, ten si myslím, že tam udělal neskutečný kus práce a pozvedl ten tým do opravdu vysoko. A tím, že holky vlastně, spousta holek odešlo do zahraničí, tak ty zkušenosti z toho, jak Kačka Svitková v Chelsea, Stašková, Botíková, prostě holky Dubcovy, jak jsou venku, tak to jsou zkušenosti, které, když se pak přidají do té reprezentace, to vám nikdo neveme a myslím si, že ten tým to doopravdy nakopává ještě víc. Ano, to taky souvisí s tím, o čem jsi mluvil, sebevědomí. Najednou víš, že hraješ proti nejlepším a že si to s nima můžeš dát na férovku. Přesně tak, je to tak. No a ty jsi to taky vlastně zkusila ve Švédsku. Zkusila, no. 13-14 to bylo? Přesně tak. 2013-2014, dvě sezóny jsme tam byli se sestrou teda společně a nejlepší věc, co jsme mohli udělat. No to super. A v té době Švédsko vlastně patřilo k tomu vůbec nejlepšímu, že? Ano, nejlepší liga na světě, nebo v Evropě. Já si myslím, že na světě. No a těžký zápasy, každý zápas byl těžký, mohlo se vyhrát s prvním, prohrát posledním, to bylo na tomto kouzelný, no. A my jsme byli teda první rok, to byl můj podle mě nejlepší trenér, kterýho jsem měla, který mě vedl. A naučil mě toho fotbalově úplně nejvíc za ty dva roky, co jsem tam byla. Bylo to hodně, jak bych to řekla.
že i to, když jsme tam byli profesionálně, ty peníze za to, samozřejmě to ohodnocení bylo skvělý, ale i to něco navíc, co ti ten trenér dá, to, jak s tebou komunikuje, to prostě, že hele, ty potřebuješ prostě tohle, pojď trénovat, prostě tohle, tohle nedělej, tohle ty máš. A takhle jako ten přístup individuální k tobě, to bylo super, to bylo, jakože doopravdy to bylo fajn. A holky, co jsme se tam sešli z celého světa, vlastně Nigérie, Finsko, Česká republika, Kanada, jak jsme byli kosmopolitní, tak to bylo taky, taky tě to posune, protože každá národnost je jiná, vnímá prostě ty určitý situace, názory a tak, tak je to super. No a tím, že jak jsme měli takhle dobrýho trenéra, tak vlastně první rok jsme skončili šestý a druhý rok jsme skončili druhý, postoupili jsme do Ligy mistrů, takže že to byl velký úspěch, to se nikdy v tom týmu nestalo. Já jsem si Švédsko docela oblíbil, protože jsem tam několik let pracoval. Máš pořád v hlavě to, tak se seberu a pojedu do Švédska? Mám. To je krásná země. Je. A když se vrátím ještě k fotbalu, tak ta konfrontace s těmi nejlepšími, o které jsme mluvili, tak ty jsi tam měla vlastně úžasnou příležitost, protože jsi potkala taky Martu. Vlastně Pelé z českého fotbalu. Jsem zrovna na ní hrála, my jsme měli. Jakože ty posty, na který jsem, jako proti ní jsem přímo, jakože hrála, no. Byla ze mě trošku. To byl i náš, vlastně když jsme jeli na tryout, jsme měli 4 dny tam ve Švédsku v Erebru. S tím, že jsme přiletěli, hned jsme trénovali druhý den zápas a byla tam právě Marta, na ní jsem hrála, proti ním jsme hráli a se vedli 3-0 proti ním. No, to dobrý zápas. Ale to právě... A Marta si ani neškrtla. Pardon, ale doopravdy. No, to souvisí s tou otázkou, na kterou jsem teď přišel. Totiž to, že ty jsi mluvila o tom, že ti možná chybělo takovýto sebevědomí na té nejvyšší úrovni. Ale teď proti tobě jde nejlepší hráčka světa. Opravdu absolutní ikona ženského fotbalu. A teď jsou ještě třeba 3 minuty, 4 minuty do začátku zápasu a ty víš, že na ní budeš hrát, tak co to s tebou dělalo? Já jsem si takovýhle věci jako nepřipouštila, ani jsem nechtěla si to připouštět, protože mě bylo jako mě, a doteď mě je jedno, jako s kým, proti komu budu hrát. Já to ani nechci vědět, protože já s každým soupeřem, ke každému soupeři přistupuju stejně, maximálně. A jestli tam je Marta, nebo jestli tam je někdo, kdokoliv jiný, je to fakt jako, pro mě je to úplně jedno. Protože já stejně chci vybojovat balon tak, nebo tak. Takhle Marta gol nedala, že jo? No, 3-3 to nakonec skončilo právě, že to bylo, že jsme si to nechali utíct, že to právě to pro nás zase, kdo to bylo. Špatný. A jak dlouho jsi si zvykala na život ve Švédsku? Přece jenom je trošku jiný, i když já bych řekl, že na české poměry je to trošku možná volnější, ale na tu druhou, že by se tam tak udržovala parta, nebo že by se chodilo, když to vemu mezi klukama, do hospody a tak, tak to Švédové zase tak moc nemají. To asi je pravda, asi jo, ale tak ono se to dá trošku jako obejít, že my jsme vlastně, když jsme tam byli a ta parta, jsme si s holkama hnedka sedli, bylo to hrozně jako přátelský, rodinný, celý ten tým, jak se i ten management, jak se staral o ten tým, doopravdy jako rodina, no. Bylo to příjemné. Do restaurací jsme doopravdy moc nechodili, do hospod. Ale tak my jsme tam byli chvilku a hned jsme udělali party u nás na bytě, že? Se Segerou. Takže ono se to dá obejít. Tak je to. A super to bylo, no. A od té doby vlastně holky poznaly, že i Segra umí mluvit anglicky. Do té doby nemluvila. Velmi málo. Jaký to byl rozdíl třeba v tom finančním ohodnocení? Teď se neptám na konkrétní částky, ale když srovnáš to, co jste brali ve Spartě a to, co potom nabídlo Erebro? No, nedalo se to, v tu dobu se to nedalo srovnat. To jako bylo mnohonásobně víc. A dalo se z toho vlastně vyžít tak, že člověk nemá starosti? Jako člověk tehdy neměl starosti, mohl si něco našetřit a když s těma penězma uměl jakoby pracovat, tím, že to hned neutratil, ale naopak to investoval, tak jako jo. Ale že bych se zabezpečil na celý život, tak to teda rozhodně ne. To ne.
Ale připravila jsi se i na, řekněme, ty nejtěžší zápasy v reprezentaci. Což podle mě, jak už jsi o tom mluvila, když se hraje zahraniční liga s těmi nejlepšími, tak potom i v té reprezentaci to vypadá trošku jinak. A byl rozdíl mezi Irenou Martinkovou třeba z roku 2010 a 2015? Určitě. Určitě byl, a to ale i v tom trenérovi a v tom okolí. Teď myslíš jako v té reprezentaci, jo? Myslím i v tom, jak se člověk sám cítí. Prostě, že ví, že teď už jsem někde jinde, už patřím vejš. Já ani nevím, možná si to o mě lidi mysleli, ale já jsem si myslela, že jsem furt stejná. Spíš mě jako, potom jako furt mě jako docela dost stráželi trenéři. Právě. Takže s tím souvisí třeba i to sebevědomí. No. A to právě třeba v tom Erebru nebylo. Ale jinak vždycky to bylo šílený. A v čem to bylo takhle problematický? Že trenér po tobě chtěl něco, co to by nebylo vlastní, nebo ti nedával najevo, že jsi třeba klíčová hráčka? No, dává ti takovou kritiku, která byla absolutně nekonstruktivní. Prostě ti říkal, že když to řeknu slušně, že hraješ špatně. Ale že by ti řekl, jak máš hrát, nebo jak se máš posunout, aby si to udělala dobře, to tam nebylo. A to se právě teď snažím předávat třeba. Protože aby člověk poznal, jaká je konstruktivní kritika, co si má vzít, anebo na druhou stranu, proč to vůbec ten člověk jako říká, takový ošklivý věci, když ti to vůbec nepomáhá. No, tak to já jsem přitahovala. A nemohlo to být tím, a to se ptám teď vyloženě laicky, protože to nevím, že třeba před těmi 20 lety trenéři ženských celků byli kluci, kteří třeba sami fotbal někdy úplně na té nejvyšší úrovni nehráli a taky si chtěli něco dokázat? To nevím, jestli si chtěli něco dokázat, ale samozřejmě chtěli to nejlepší z nás dostat, tak to se snažili asi dělat tímhle způsobem. No, akorát nedokázali odhodnout osobnosti, typy osobnosti, někomu to třeba pomůže, ale nikomu to třeba nepomůže a nikoho to třeba jako ubíjí, no, tak takhle. Ale myslím si, že určitě se snažili to dělat nejlíp, jak mohli. Tenkrát, jako teďkon, že se snaží ty trenéři to dělat nejlíp. Já si tak představuji, že to taky může být tím, že vlastně trenér se snažil jednat podle toho, co znal z mužského fotbalu. A s mužskou kabinou se jedná jinak. A kluci snesou daleko víc, upřímně řečeno, i té negativní kritiky, i řekněme nějaká ta vulgarita padne a vlastně se nic neděje. Jo. A přece jenom holky jsou trošku citlivější a třeba si tyhle věci víc berou. No určitě, jako holce, když řeknete takticky, že má běhat tady, tak tam bude běhat. A když to řeknete klukovi, tak já teda ten klučičí sport moc jako neznám. Ale moje představa je, že prostě ocitne se i někde jinde, že jo. Ten jako, je to tak. Jednoznačně. No, přesně, no. Takže, ale zase snese o trenera, když mu v podstatě vynadá na hřišti a po tréninku nebo po zápase všechno zmizí a je klid, když se to teda neopakuje co týden. Ale zase já vím, že u hole, když se na ně spustí taková ta bandurská, tak ještě 14 dní přemýšlejí, co tím vlastně myslela, co proti mě má a proč zase já. Je to tak. A jak se s tím potom vyrovnat, aby to nepřerostlo v něco negativního na obou stranách? Těžko. No. Je to fakt těžký, protože třeba já, jak jsem se s tím vyrovnala, tak já jsem si potom zpětně jsem si uvědomila, že jsem si vytvořila bariéru proti tomu člověku, když mi něco říká i teďkon. Tak já to jako neposlouchám už. Jakože jsem se chytla doopravdy v tom, že když něco říká, tak jsem měla úplně vypnuto. A to byla ta moje obrana na to. Jsem úplně, když jsem to zjistila, jsem koukala, říkám, co to je. A potom si uvědomila, jo, to je asi z toho, jak jsem furt poslouchala ty řeči, no. A neuměla jsem to jako sama zahodit, tak jsem si udělala, že to jako neslyším. To by mě zajímalo, jestli ségra někdy vybuchla. Ségra takovýhle problém neměla, jako k ní si to jako nikdo nedovolil, že by jí něco takového říkal, co třeba mě, no, ale vybuchla, tak to je jasný, že vybuchla, a já jsem taky vybuchla. Já jsem hrála ještě pravýho beka, to už je fakt jako historie. A trenér na mě pořád jako něco
něco jako říká. Já si pamatuju, jak teď, jak jsem si stoupla přímo naproti němu a říká, už na mě nekřič. No a od té doby to bylo lepší. Sama si říkala, že si fotbal profesionálně hrála opravdu dlouho. Vlastně do... Před pár měsíci si skončila, když to řeknu. Tak jak to je. Jak dlouho to člověku šrotuje v hlavě, že se blíží konec a že musí udělat tu tečku? No, já jsem vlastně skončila dvakrát. V roce 2019 vlastně partner se zranil, porušil si míchu mezi 6. a 7. obratlem. A to jsem říkala ze dne na den, že jedu do Innsbrucku. Tak to bylo poprvé. No ale potom, a že se jedu o něj starat, ale potom jsem ještě nějakým způsobem vlastně začala hrát. S tím, že vlastně jsem věděla, že jako jsem dobrá, že mám techniku, taktiku, prostě fyzičku. Byla jsem připravená dobře, říkám. Tak trenéři říkají, že by to bylo dobrý, že by byli rádi. Partner říká, že nechce, abych kvůli němu končila, že to je prostě jako blbý, což chápu. No jak jsem to zkusila, tak jsem jako začala znova hrát. No ale ono, ta představa toho, vlastně starat se o nemocného partnera, měli jsme už syna 3letýho nebo 2,5letýho, a tomu jsme dostavovali barák. A ještě být profesionální sportovec. Tyhle ty prostě, teď jako fakt zpětně vůbec nechápu. Jak? Vůbec. Mě to mohlo napadnout za první, protože tohle jsem si vůbec neuvědomila, co je okolo. Já jsem jela jak na autopilot, prostě úplně automaticky prostě. No, takže jsem začala hrát. No. A netrvalo dlouho. Jedno zranění. No. Se vrátila. Já vlastně, byl 2020. Odjela jsem z repre na Kypr a tam taky právě Karel Rada. Jsem hrála 2 zápasy. A po tom prvním, no jak se nám osvědčilo, že prostě jsem hrál vlastně jeden z prvních zápasů po té zlomené noze, že prostě jsem tam platná. Tak jsem z toho měla radost, že a měla jsem hrát jenom jeden, tak jsem pak hrála ještě ten druhý zápas nakonec. Tak mě to fakt potěšilo a nakoplo, že jo. Říkám, tak jo, tak ještě teda budu rád. No, tak jsem hrála. No, pak jsem si poranila křížový vazy v koleni, šla jsem na operaci, no, pak jsem se vrátila znova po těch křížových vazech, no. Ale fakt ten typ těch pár let, to byly 2 roky, v takovém módu, přesně v tomhletom starat se vlastně o partnera, který jako fakt neuměl jako nic, oblíkání, fyzioterapie, jako fakt, to bylo fakt strašně náročné do toho ten syn, ten barák. A já profesionální sportovec, prostě fakt jako to, když si vezmeš, že musíš trénovat, musíš regenovat, musíš si připravovat jídlo, aby si pak, jako já už když pak jako se snažím něco dělat, tak se snažím to fakt dělat dobře. Musíš taky spát. A musíš spát, no a třeba před tím prvním zraněním jsem stávala 3x v noci. A říkám, já to prostě nemůžu jít. Ale trenéři na mě něčeho spolíhali, partner. Po dlouhé době se šel podívat na zápas, no. No, posílilo mě to, tato situace. Takže jsem si vrátila zase po tom druhém, abych se vrátila k tomu, co jsem říkala. Vrátila jsem se vlastně po tom křížovém vaze. No a... Aho, moment. Prostě jsem jela v autě. Úplnej klid najednou ve mně. A říkám, tyjo, to je konec. To je prostě konec. No. A byl konec. A šla jsem do kabiny po tréninku. A říkám trenérovi, to já už prostě ne, už to nedám. No. No, ale pak to trvalo ještě jakoby dlouho, protože samozřejmě on říkal, ty se ještě rozmysli, počkej ještě jakoby do pátku. A pak přišel manažer a říkal taky, tak si to ještě rozmysli, uvidíš, hele, prostě jako tady máš místo, protože jsi platná, blablabla. No, ale já už jsem jako vnitřně byla rozhodnutá, že jako nehraju. Takže vlastně rok trvalo, než se to oznámilo. Vlastně půl roku trvalo, než jsem vlastně ukončila potom profesionální kariéru v reprezentaci. A potom ještě za dalšího půl roku jsem to oznámila jako veřejně na Spartě. Ale ten konec vlastně byl jako mnohem dřív, co byl takový to interní. Takže pak si dojížděla vlastně na setrvačník trošku. V tom, když jsem se vrátila potom, určitě. No, to bylo úplně absolutní vyhoření.
A dá se mluvit o tom, že právě to, že jsi měla plnou hlavu starostí, teď to trošku odlehčím, že seš na tréninku a najednou telefon v šatně a volá ti někdo z firmy na okna, paninko, tak vám to vezeme, jak vám to máme namontovat do baráku, ale to ty máš milion dalších starostí. Takže všechno tohle v té hlavě udělá takový guláš, že ani to tělo potom nefunguje tak dobře, jak by mělo, a třeba ta možnost zranit se je větší? No právě, že tohle to právě s tím souvisí. No. Ty musíš být jako v pohodě, aby si mohl podat ten nejlepší výkon. A já sama teda v sobě, když jsem byla na hřišti, tak já jsem měla vypnuto. Pro mě to byla absolutní svoboda toho, že právě nemusím na nic myslet a že jsem v takovém flow jenom s balónem. To mě asi hnalo dál, protože jsem se to fakt cítila dobře. Ale když se dobře nespí, prostě, a pak, když máš ten dlouhodobý stres a všechno, tak to prostě není dobrý. No. Tak to prostě se to ukáže. No. Prostě jak, to je normální. To prostě vždycky vyjde najevo. Prostě nebo blahneš. Ale já myslím, že i v těchto situacích se dokázala jednu věc, které já jsem si všiml, když jsme si spolu taky zahráli fotbal, za Real Top Praha, tak to stačí tě pozorovat chvíli a člověku napadne, ta holka nerada prohrává. Fakt nechce prohrát. Já tak mám ráda vítězství, samozřejmě, no. Samozřejmě mám ráda vítězství, to je pravda. Ale ještě radši mám radost z té hry, to mám ještě větší. No já to říkám i proto, že jsem tě viděl hrát mezi chlapama, samozřejmě se tam ztratila, naopak. Děkuji. Asi tak 99% hráčů měl daleko horší fyzický parametry a schopnosti než ty. Že je vidět, že na to hřiště nejdeš si, jak se to někdy říká i mezi novináři, užít si ten zápas. Jo, to není úplně to nejlepší nastavení. Já si to nemyslím. Já si myslím, že pro mě osobně to bylo nejlepší nastavení, které jsem mohla mít. Užít si ten zápas. Že my jsme jako holky, nebo já jsem jako holka jako nastavená, prostě jinak nebudu mluvit za všechny. Ale já, když si jdu doopravdy užít ten zápas, tak tam vždycky podám, protože já jsem maximalista, nebo myslím si, že jsem, a vždycky tam nechám, 100%. Akorát záleží na tom, v jakém jsem nastavení. Jestli jsem ve stresu, tak to max bude někde tady. Protože prostě to tělo je prostě strnulý a nikdy nepodá takový výkon, jako když je uvolněný. Proto když si jdu zahrát, že si to jdu užít, tak ten výkon může být někde prostě o hodně výš. A nedávám se pod tak velký tlak, nedávala jsem se pod tak velký tlak schválně kvůli tomu, abych mohla podat ty maximální výkony. A věděli to o tobě trenéři, aby tě právě třeba oni nedostávali pod ten tlak? Ne, to nevěděl. Ale to je už, jako když jsem byla starší, to já už jsem se nenechala rozhodit. To už jsem jako jela tu svoji, to člověk se naučí se sebou pracovat. To je tak obrovská zkušenost ze všeho, že přesně víš po těch letech zkušeností, co ti dá dobře, jaký rituály si uděláš. A to jsou rituály, jako aby ti dělal, ne, že si dáš takhle v kabině třeba, nevím něco. To jsou rituály třeba den před zápasem, co děláš, jaký máš jídlo, který ti dělá dobře, jak se protáhneš před tím, než jdeš spát, co uděláš ještě, nevím, třeba teplá studena, to mě pomáhalo, přesně tohle všechno mě pomáhalo k tomu, abych byla potom prostě ready na ten zápas. To znamená, že ty jsi se vlastně úmyslně uváděla do toho klasického módu, aby si vlastně nevybočila vůbec ničím, aby to bylo... spíš, abych byla doopravdy jakoby 100% připravená k tomu, jako hlava vyrelaxovaná, svaly uvolněný a by mi prostě bylo dobře, no. Že to bylo, samozřejmě je to spojený s tou hlavou, že když uděláš tady ty věci, že potom jsi 100% připravená, jako na zápas, že možná, kdybych to neudělala a jenom si to představovala, že by mi to taky pomohlo. Ale to už je ta psychologie, která by tě tam hledala, že jo? Ty jsi to neudělala tady to. To jako dneska nevím, no. No a hlavně potom, kdyby se na hřišti nedařilo, tak by se to svedlo na to, že si ten jeden krůček nebo ten jeden kamínek z mozaiky vynechala. No a ty máš k psychologii vlastně relativně blízko. Teda když jsem si přečet na tom Facebooku, pracuji jako mentální kouč, pro spartianskou 15, tam je napsáno, a pro sportovce obecně. To bylo dlouhodobější rozhodnutí, že se téhle profesi budeš věnovat? Byl to nějaký můj jakoby vývoj.
Já už, když jsem se rozhodovala, na jakou vysokou školu půjdu, tak jsem chtěla jít na psychologii, ale moje sebevědomí mi to nedovolilo. Protože jsem si říkala, ani jsem to neskusila, protože jsem si myslela, že tam nedostanu. No, tak to je jedno. No a pak jsme měli v reprezentaci právě Karel Rada, jako trenér, nám tam přivedl mentálního kouče Míru Nečase. To jsem se vlastně poprvé setkala s mentálním koučem, hrozně mě to oslovil. A už tehdy jsem s ním jakoby chtěla navázat jako nějakou bližší spolupráci, aby mi ty věci ukazoval. Ale věnovala jsem se furt fotbalu. No a teď vlastně po tom, co se mi stalo všechno, tak jsem vlastně hledala, co budu dělat, jak půjdu. Protože když se skončí kariéra fotbalová, fotbalisti to určitě znají. To je právě to nejhorší, že ty jsi něco dělal úplně prostě nejlíp, jak si mohl. A najednou ti to nemáš. A co teď? Takže jsem vlastně, já říkám, že jsem půl roku nic nedělala, nebo jsem nechtěla nic dělat, abych se dostala do pohody. Ale stejně jsem vystudovala Ačko a říkám si, A licenci fotbalovou na trenérství. Jsem trošku pomáhala trénovat Teplice a říkám si, tyjo, je to super, mám ty zkušenosti, všechno mám těm holkám co předat, ale furt to není to, co bych jako si přála, to, co bych chtěla. A už když jsem s těma holkama mluvila na poradách před zápasem a tak, tak jsem prostě viděla, že to je spíš o tom, jak ty věci podat, jak je naladit na to, aby prostě ze sebe vydali to všechno. A tak to nějak takhle přirozeně vyústilo v to, že jsem se dostala na přes právě kluky, co dělají A licenci, Marianovi Jelínkovi na takový jako seminář. No a on tam říkal, že otevírají první ročník na Newton University obor mentální coach pro sportovce a biznismeny. A mě to hrozně zaujalo. No. Takže teď studuju tady ten obor a strašně mě to naplňuje. Naplňuje a asi myslím si, že to je pro mě ten smysl toho života. Marian Jelínek tady seděl v Ušáku a bylo to hodně zajímavé povídání. A taky jsme narazili na to, že dneska je to trošku móda prohlašovat se mentálním koučem. Teď myslím, že je spousta třeba i obecně známějších lidí, kteří najednou zjistili přes noc, že můžou předávat a že můžou být mentálními kouči a většinou to jde do kopru. Ale zároveň z toho vyplynulo z toho povídání, že je to profese, která může spoustě lidem pomoct, když se to opravdu umí. Jo, když zároveň máš tu zkušenost a vhled, což ty jako profesionální sportovec, který se musel potýkat s tím, že musí tvrdě pracovat a musí překonávat situace, kdy ti není dobře a nechce se ti, ale musíš, tak je to zkušenost, která se nedá vyčíst z knížek. To buď máš, anebo nemáš. Mm-hmm. Souhlasím s tebou, no. Jako, já si ani jako mentální kouč jako neříkám. Já pro ty holky, co teď jako s nima spolupracuju na té U15 ve Spartě a ještě s nějakýma dalšíma holčinama, co mám jako osobně, to je spíš na té zatím mentorské stránce. S tím, že postupně jakoby nakukuju do toho coachingu a vím, že mám jako spoustu věcí se naučit. Ale jak říkáš, už mám fakt, doopravdy mám tolik zkušeností sama se sebou a i s tím týmovým podáním toho tý hlavy, že je to, za mě je to doopravdy strašně důležitý. A chci těm holkám, jako za tím holkám se zaměřuju na holky, protože těm rozumím. Já říkám, že chlapy, jako, to je super, ale nerozumím, nevím. Takže komu můžu já jako pomoct ze svých zkušeností a z toho, co mám prožitý, anebo co jsem zazbírala za zkušenosti, tak to jsou ty holky. Tam jako si myslím, že jim mám co předat. A nechají si říct 15-16 letý holky? To zase nemám já zkušenost. Jak kdo, co si vezme, ale myslím si, že když se bavíme a nějaké věci probíráme, tak je to o tom, že každá si vezme z toho to, co je zrovna na co třeba myslí, co jí je vlastní a vezme si to. A myslím si, že tím, jakou já mám postavení, co jsem dokázala a to, tak z tohohle hlediska mě berou. Nebo si to aspoň myslím, že mě berou. A snaží se, si myslím. No. A hlavně vidějí, že jim to pomáhá. To je jako ten největší faktor.
Já myslím, že pro tebe bude extrémně pozitivní v téhle branži to, že i v tom fotbale si to měla nalajnované, že chceš být každý druhý den lepší než ten den předcházející. Proto trénuješ, proto hraješ, proto si přidáváš třeba. A tohle bude platit pro profesi, ať už se budeme bavit o psychologovi, o mentálním kouči, o mentorovi. To samý. Právě strašně baví. Už jenom to, co vím, že nevím ještě. A to, jak být, no, baví mě to moc. V tomhle tom směru se vzdělávat a je to opravdu tak velký obor, tak rozsáhlý to je, že mám co dělat ještě. Sice něco vím a umím to i předávat, ale ještě vím, co bych třeba dalšího chtěla rozvíjet. A třeba to nemá ani s mentálním coachingem jako takovým jakoby úplně co dělat, ale je to zase jakoby větev trošku někde dál, ale vím, že třeba to je směr, který mě zajímá a který chci vědět. Asi připravená na tu kardinální otázku, která padne tak za 6, za 7 let, položí ti tvůj syn a budete se o něčem bavit a on ti řekne, mami, fakt mě musíš furt takhle rozebírat? To nejsem připravená. Nevím, nejsem. Protože ono to určitě nastane. No. Tak snažím, jako musím říct, že jsem teď zrovna měla školu a snažím se samozřejmě to praktikovat tam synovi, že? Takže jo, třeba včera jsme měli vědomé jezení, takže jsem mu nachystala 10 mističek s různýma, dala jsem tam jahody, jablíčka, pomeranče, zavázila jsem mu oči a už jenom to, aby si vlastně uvědomoval to, co dělá, jako, a to je jedno, jestli jdeš, hraješ fotbal nebo tak, takže on zrovna u toho je. To bylo super, hrozně ho to bavilo. Takže když to bude takhle pokračovat, tak já budu nějačná. Přede mě 10 mističek a mě to bude taky bavit. Je předpoklad tedy můj v tuhle chvíli, že asi budeš chtít postupovat i k dospělým potom, věnovat se hodně těm i, řekněme, úspěšným profesionálním sportovcům. A v téhle branži to může být složitý, protože to bývají kolikrát složitý povahy, což je daný už tím, že uspěli v něčem, tak museli být opravdu hodně tvrdí sami k sobě nebo i ke světu okolo sebe, aby se dostali tam, kam se dostali. A někomu asi není moc jednoduchý se dostat pod kůži, jestli tě vůbec pustí k sobě. Není to jednoduchý, to já neříkám, ale tak za prvý ten člověk tu svoji zodpovědnost za to, jak on k sobě přistupuje a jestli chce být ještě jakoby lepší, tak to si musí zvolit lidi, kteří si myslí, že mu s tím pomůžou. Takže když si nějaký člověk vybere mě, tak to už je jakoby velká věc. A pak to nějak navodit, to už bude na mě, no. Ale já si myslím, že se s tím dá pracovat a že to jde. A že třeba tady u těch holek u 15. Taky to jako nebylo jako zadarmo, že mě najednou jako začali poslouchat, že by to bylo takhle. Takže jsem viděla, že jsme si spolu párkrát sedli, povídali jsme si, ale furt to jako nebylo ono. No a pak jsem s nima šla na trénink a hned to by jako bylo lepší. Hned jsem cítila, že mě berou jako jinak. A každý tady to právě má jinak. Stačí se jenom přijít na to, jak se k tomu člověku dostat, co má rád. Tak dobře, tak ty máš rád třeba golf, tak půjdem na golf, víš? A bavili jsme se tady o Karlu Radovi, který vede úspěšně českou reprezentaci a nenapadlo ti třeba, že by si mu mohla právě s tímhle pomoct v týmu být takový mentální coach, mentor třeba i u reprezentace, protože zažila si toho spoustu. Napadlo mě to, ale zrovna tady ten tým, co má Karel Rada, na to... Já si myslím, že to má ještě čas, že potřebuje ještě nějaký vývoj a třeba za 2 roky určitě jo, ale momentálně teďkon nechci říkat, že ne, ale chci se vyvíjet a chci těma postupnýma kručkama, co jsem si já dala, jako dojít tam. A já vím, že tam dojdu někam, ale teďkon si myslím, že by mě to zbytečně dostávalo pod tlak a s tou naší rodinnou situací, co máme a se vším, už jsem jednou vyhořela. Takže vím, že to třeba bude, ale dojdu tam. No já ti popřeju, ať najdeš svůj cíl, co nejrychleji to půjde. Budu se zájmem sledovat tvoji další životní dráhu a těším se na to, že se někdy potkáme a jestli to bude na fotbale nebo někde jinde, to už je vlastně úplně jedno. A moc děkuji za pozvání. Ať se daří.
Nápodobně, můj dnešní host Irena Martinková. Shledanou. Všechno jednou končí. To platí i pro dnešní díl Ušáku. Tuhle moji talk show můžete sledovat především na televizním programu Skylink 7, anebo také na mém YouTube kanálu. Eventuálně můžete mrknout na můj Twitter nebo Facebook. Je toho opravdu hodně, kde si můžete Ušáka najít. Ale tohle už je opravdu všechno. Nezbývá mi, než se těšit na příště. Mějte se fajn.